Takže ahoj, já vás tady vítám u konečné fáze, kdy už máme vyblendovaný obrázek a my si teď ukážeme, jak budeme postupovat při vykreslování té finální srsti. Já jsem si tady k ruce vzala pastelky, které jsme používali do toho podkladu a teďka se budeme snažit tady s nimi vykreslit tu finální srst. Uvidíme, které nám tam půjdou, protože, jak jsem říkala už v minulém videu, někdy se stane, že ty pastelky, které vlastně už tady máme, nám mohou udělat to, že nebudou vidět, už nebudou tolik kreslit přes to blendování, takže tudíž vezmeme o ten chloupek třeba tmavší nebo výraznější odstín. Já to teď zkusím postupně a to s pastelkou Cinnamon. Mám zase ostrou špičku. Tak, já si ještě posunu světlo. Tak. A zkusíme kreslit ostré chloupky. To použijeme jenom tady v té světlé části. Tady si uděláme jen pár tahů. Tady už této fáze vykreslování už musíme mít vždycky úplně ostrou tu špičku. Už se nám nemůže stát, že by nám to kreslilo nějakou silnější čárku. My musíme ty chloupky udělat opravdu tenoučký, takže tady budeme opravdu často ořezávat. A vezmeme si k ruce bun ochr a budeme zase pokračovat. V této části nejlepší se pokračovat u těch nejsvětlejších pastelek po ty nejtmavší, aby se nám to nezamazalo, nezatmavilo. Takže já vždycky protočím v ruce tu pastelku. Tak. Tady v té tmavé části se už ani nesnažím tolik tam jít, jenom vycházím v té tmavé části, protože vím, že tam by mě ta pastelka určitě nekreslila. Takže tam se nesnažím tolik ani zacházet, ale tady určitě. Vy si ten obrázek můžete natočit, tak potřebujete, abyste nemuseli kroutit rukou, ale já se vždycky snažím, no ještě, že mě u toho nevidíte, snažím tam stočit tu ruku, takže vy si můžete vždycky pootočit papírem, abyste jednoduše a pohodlně mohli ty chloupky vykreslovat. Tak tady klidně přetáhnu až do té tmavší části. Takže v této fázi se teda snažíme o to, aby jsme ty tahy, které jsme udělali a zblendovali, udělali zase ostré. Tak já si zase odmetám pigment a můžeme pokračovat ve vykreslování chloupku. Doufám, že tam vidíte. Já si tady musím otočit ruku, protože nemám gumové zápěstí. Takže tady taky projedeme pár tahy. Otočím, abych měla zase ostrou špičku, protože se to vždycky obrušilo vlastně z jedné strany a tím, že já postupně si prohazuju takhle tu pastelku v ruce, tak oddaluju to, abych nemusela co 3 tahy ořezávat. Šetříte tím pastelku, penízky i čas strávený na té samotné kresbě.
A dostaneme se teď do té spodní části, kterou nemáme. Ještě tak. Takže my si spolu uděláme tady tu okrovou část. A jakmile budu mít kresbu hotovou, téměř před dokončením, tak si spolu ještě ukážeme to slavné proškrábnutí tím keramickým nožíkem. A ten já teda většinou dělám až pardon, úplně nakonec. Abych měla jistotu, že už pak nemusím, nebo se mně nestane to, že bych musela překreslovat ten keramický nožík. A pak znovu, protože když bych si oškrabla ten pigment, tak už bych se znovu do toho většinou nedostala. Tak. Tak. Takže tady se dostaneme do druhé strany. Jak jsem říkala, nemusíte vždycky postupovat jak robot zleva doprava, můžete přeskakovat v tom portrétu a postupně se dostanete i na místečka, která vám ještě chybí. Tak. Vždycky musíte sledovat tu fotku, kterou máte jako předlohu, abyste opravdu kreslili tam, kde máte. Tak, tady nám to jde hezky rychle, protože máme opravdu malý kousíček na kresbu. Tak si ještě zvýrazníme, dokončíme očičko. Tak. To všude, kde vidíte ten okrový odstín, tak ho tam dejte. Prohlédněte si pořádně tu předlohu, zamyslete se a všude, kde cítíte, že by ta pastelka měla být, tak ji tam přiznejte. Tak, ježišmalej si tam zpívá, no tak já doufám, že uslyšíte víc mě než ho. A jak jsem říkala včera, prostě tím, že malý ještě nechodí do školky, tak a bohužel ho mám pořád doma a nejde natáčet vždycky jenom, když jsem na to tady sama, když je pryč, takže doufám, že to nebude úplně vadit. Tak. Já si teď vezmu k ruce další fáberku a to je Sanguine. Já si lehce ořežu. Jak jsem říkala včera, tady na to vykreslování těch finální srsti jsou ty fáberky Polychromos úplně nejlepší, protože nejsou tak měkké jako ostatní pastelky, tudíž nám dovolí kreslit krásně ty ostré tahy, ostré linky, ostré chloupky. Takže určitě, pokud začínáte kreslit, tak určitě vám postačí na ten začátek pracovat jenom tady s fáberkama a postupně si můžete dokupovat i jiné pastelky od jiných výrobců.
Tak všude, kde si myslím, že je to potřeba, tak tu pastelku tam přidám. Jsem řekla, ten papír vydrží opravdu hodně vrstev. Používám Fabriano Bristol, takže to si běžně koupíte v uměleckých potřebách, v nějakých výtvarných potřebách. Určitě není problém všechny ty věci kupovat přes internet, protože třeba tady v mém okolí ani nevím, kde bych to koupila vyloženě v obchodě. A myslím si, že i ty ceny jsou mnohdy mnohem lepší. Tak, tady taky pokračujeme. Takže teďka si dostaneme do toho nejtmavšího bodu a z toho teda vycházíte. Koukejte se na růst srsti. I když děláte už tu finální srst, přikaždé vždycky, než začnete malovat ty chloupky, tak vždycky, ať máte jistotu, že jste tam, kde máte být s tou pastelkou, zvlášť když tam malujete už nějakou tmavou barvou do světlé části, ať si to zbytečně nepřitmavíte tam, kde to vlastně nebudete chtít mít. Tak, tady už jenom lehce přitmavím, ale ještě vidím, že nám chybí v této části přidat. Ostré tahy. Zde. Tak, já myslím, že už se můžeme přesunout k další pastelce. Ještě jsem chtěla přidat trošku tady pár chloupků. Vzala jsem Light Yellow Ochra, protože tam je tak srst úplně tam háže odlesky až do úplně žluté barvičky. Takže tam pár chloupků přidáme. Tak a já si tady k ruce přidám odstíny hnědé, které bych tam chtěla použít. A to budou tady ty 3, takže začneme s Burnt Ochrem a naznačíme si tady ty chloupky, už ty tmavé v tom koutku, takže zase začneme zde a postupně přitmavujeme tam, kde bude potřeba. Zase už se nám hodně uvolňuje pigment, takže odfoukávám, odmetejte.
Občas si foukněte pod tu ruku, ať vám ty drobečky utečou. Takže čím víc vrstev my tam máme, tím víc samozřejmě se ten pigment na tom papíře uvolňuje. A my už těch vrstev tam máme opravdu hodně. Tak. Takže potřebujeme spojit tuto část. Tak. A tady přitmavíme. Vy se potom můžete vždycky postupně se můžete i vracet. Když pak uvidíte, že budete chtít ještě před dokončením někde přidat tu okrovou barvičku, tak určitě není problém, ji tam přidejte. Tak jak to budete cítit, jak to tam v tom papíru na té předloze uvidíte. Tady se nám to víc stáčí, ale to už potom bude černá z té tmavé srsti. Takže ahoj, my jsme se dostali úplně do té poslední části, jak jsem říkala v tom předchozím videu, do části, kde se konečně dostaneme na keramický nožík. Vypadá takhle. Má tady takovou keramickou čepelku. A my tady tou hranou, tou tupou stranou, se můžeme díky tomu proškrábnout na tu světlou část, kterou jsme si tam původně vytvořili, a díky tomu prosvětlit místa, které ještě potřebujeme. Takže přesně kvůli tomu, co teďka budeme dělat, jsme potřebovali ten hodně světlý podklad. Ten pejsek má tady, já jsem si tady lehce už někde něco proškrábla, kde bylo potřeba. A my si společně uděláme jenom tady tuhle část, jenom tady ten kousek. Ten pejsek tady má v té srsti takové delší chloupky, takže my můžeme lehce tady protáhnout. Vidíte, jak oddělávám ten pigment.
Tak tím, že to máme zaprášené, tak se budeme často odmetat. Ono se nám to podařilo dost ale tady někdy některé ty pramínky, ty chloupky lehce proškrábneme, můžeme i tady. A já vám pak ukážu ještě, jak je možný se tady té proškráblé části, těch pramínkách, to ještě trošku více zvýraznit, pokud potřebujeme. My si to tady tak lehce předchystáme. Ono se nám to krásně vypramínkovalo, že tam té práce teda tolik nemám, jo. Ale chtěla bych vám to ukázat, že ta možnost tam je. Někdy ty chloupky jdou takhle lehce přes sebe. Ne každý pejsek samozřejmě je úplně jako rovně, takže my to takhle lehce šupneme pár pramínků do protisměru. My jsme ho teda trošku tak jakoby učesali tou kresbou, ale zase ho můžeme zpětně trošku rozcuchat. Tak. Ještě pár pramínků tady přidám, ale tady to je hodně tmavé. A my teď do těch míst, kde jsme se proškrábli tím keramickým nožíkem, můžeme použít zase tu Muzeum Akvarel, tu bílou pastelku, a pokud budeme mít ostrou špičku, tak v místech, kde jsme škrábali tím nožíkem, můžete lehce přejet tou bílou pastelkou a tím se nám ten chloupek zase trošku zvýrazní. Takže opatrně v místech, kde potřebujeme to lehce ještě zvýraznit, takhle projedeme tím proškrábnutým chloupkem z keramického nožíku. Projedeme tou bílou pastelkou. Tak. Já myslím, že se nám pejsek povedl. Budu ráda, když si ho třeba vyzkoušíte taky namalovat, protože máte přesně daný postup, kroky, které jsem dělala já, a můžete pracovat přesně podle toho. Takže doufám, že se vám video líbilo, že se vám tady ten tutoriál líbil a já zase vymyslím potom něco dalšího. Tak se mějte hezky a ahoj!